nacházíme se před školou Milá paní, která byla v provozu už někdy v roce 1717 a provoz byl ukončený v roce 1770. Nicméně ve škole samozřejmě prochází nějaká taková jakási ještě přípravná činnost, protože během měsíce budeme vlastně školu odbírat pro veřejnost. Tady tady uvidíme ještě takové malinké nepotváry, nicméně právě pro ty návštěvníky zajímavý pro diváky vlastně, že uvidí vlastně, jak vypadá taková ta práce vlastně před tím zahájením toho provozu. Takže tady k mapce, když se podíváme, tak tady vidíme takový systém štol. Teď se nacházíme vlastně v tomhle místě a půjdeme se vlastně spolu podívat takhle tady do toho kostelu, tady dozadu a dojedeme někam sem, což bude takový základní okruh vlastně pro návštěvnický. No a pak ten další, to bude ta modrá část, to tam se asi dneska teda nedostaneme. Nicméně asi můžeme vyrazit. Tady se stoupíme vlastně štolou, která vede někam 100 metrů úpadně vlastně do těch původních starých nepozměněných chodeb. Tady ta úvodní část, vlastně, ve které se budeme nacházet, tady, tak musela projít nějakou takovou zmácí činností, protože to vlastně bylo v jílových poruchách. Ta štola byla celá popadaná, takže se muselo přezdít, přebetonovat, vystužit. Ale nicméně my se teď budeme podívat vlastně do těch stávajících spolitých kostelů. Tohle je vlastně odvodňovací chodbou a původně vlastně vedla tady tudy ven, to jsou ty pravý starý chodby někdy z roku 1717 a ta chodba je teď v takovém nějakém přicpaném stavu, takže teď nouzově čerpáme tady pomocí čerpadla. Nicméně v době provozu pak to tady nebude samozřejmě, protože to tady nemůže být, ale teď jsme tady v době, kdy se probíhá nějaká ta přípravná práce, takže aspoň tady vlastně vidíte, jak to, s čím tady bojujeme. A jak to vlastně vypadá, když se tady pracuje. Takže tady jsme vlastně přišli do místa, kde máme tady sošku svatý Barbory. Je to vlastně ochránkyně patronka Havlíčků a ty horníci vlastně, kteří vstupovali vlastně do té úvodní části štoly, tak vlastně než se dostali do toho vlutního systému, který má kilometry a kilometry chodeb, tak tady mohli vykonat nějakou tu svoji potřebu a následně teda pak mohli dál. My děláme to sami, takže občas tady zapálíme svíci, potom se jde ten svůj proslov a my zjíme pak dál do štoly. Takže pojďme. Jsem tady, Pavel, cestou narazil na takovýhle křemelou žílu. A tady taky to bude asi ten stříbronosný pyrit, ne? Jo, tady ty kameny vlastně, co tady vidíme v ruce, tak těch tady máme vedle sebe celou hromadu. To jsou vlastně kameny, které ty horníci, samozřejmě ne rudu, ta se vyvážela ven, nicméně dá se občas najít nějaký kousíček. Křemen pro ně byl v podstatě nějaký odklad, tak ten se tady prostě vyhazoval, nicméně ta ruda, která se tady těžila, kde vidíme nějaký ten stříbronosný plyn, případně galeny, ten se tady dá najít v podstatě na zemi, to jsou ministra promohnou, tak tady ten kámen vypadá úplně stejně, akorát, že teda tady prošel pračkou. No jasně. Jo, že tady neví, prostě to... No, říkal jsi, že vlastně tady jsou nějaký žíly, že ještě furt ty křemeny. No jasně, tady jsme vlastně v chodbě, která je poměrně rovná, je veliká, nicméně teďkon za chvilku, až půjdeme dál, tak oba dva budete nadávat, protože ta chodba je ukloněná právě tady po té žíle, která je tady takhle vidět takhle na šikmo, a teda moc vidět není, protože zatím prknama, nicméně tak na šikmo je jedna, tady máme druhou, a celá tady ta chodba, která vede asi půl kilometru dozadu, tak je vlastně vražená tady v tom prostoru mezi těma dvouma žílama, takže je celá takhle ukloněná, jo? Takže tam asi budete nadávat chviličku, protože půjdeme furt tady teplice ohnutý. To mi vyšší. Hadici,
stavět. Tady bych zmínil jednu takovou zajímavost, kdy je vidět vlastně na těch stěnách taková ta původní vlastně práce těch horníků. Jo, takže tady vlastně vidíme, že se tady použila mlátek a želízko, nikoliv teda žádný střelný prach. Nicméně taková zajímavost je vlastně, že ta chodba nebyla ražená do už stávajících prostor, které jsou tady někde 200 metrů za náma. A ty prostory se vejškově neschodly tady s tou štolou, takže ona je taková prostě nahoru a dolů. Byť je to teda odvodňovací chodba, člověk by řekl, že by měla víc jakoby nějak plynule s kopce ven, on to tak není. Takže ona jde do kopce a pak jde dolů. Jo. My to nepoznáme teď, proč jdeme po té vodorovné podlaze. Nicméně u stropu je to krásně vidět, tak se snižuje, protože ta chodba šla různě nahoru a dolů. Takže to je taková zajímavost. Jsou tady dochovány nějaký záznamy, tady to je třeba zrovna ne, ale jsou tady úkolový značky, akordový značky, jo, různý letopočet se dají najít, jo, a tak. Takže tady jsme vlastně v prostoru, kde je občas vidět takový několik čelbiček, vlastně jak ty horníci šli sice po nějaký žíle, která tady je vidět vlastně takhle. Nicméně, proč se jedná hlavně o směrnou chodbu, která se měla trefit vlastně do nějakých stávajících prostor, tak ten směr se neustále měnil, různě reguloval, korigoval a tady vlastně zůstávají pak takový slepý ramena, jo, a tím vznikají vlastně tady ty větší prostory, jo, což pro nás je jenom do toho čestá spáme, kde postavit. Jo, jinak ta škola pak samotná se ubírá prostě jiným směrem. Ta ryba byla velice složitá, pomalá, jo, ta skála je tvrdá jako šutr a vlastně nejde skoro vůbec sekat, jo. Takže oni si velice dobře rozmysleli, jestli mají dělat nějaké obkluky nebo ne. Takže šli tou nejkratší cestou tady v tomhle případě. Takže my se teďkom projdeme dál. Chodba tady bude už taková trošičku strastiplná. Zkouší betonové podlahy. Tady vlastně tady je takový sklad všeho možného, protože koleje, jak jsme si všimli, ještě nejedou až úplně ven. Takže se musí propojit, následně s tím musí nějakým způsobem tady zabetonovat. A teď, protože tady kopem, tady vedle zase nějakou šachtici, kam se budeme podívat, tak samozřejmě tam je spousta materiálu, který se musí vytřídit, takže takový ten dřevěný materiál, jako jsou nějaké zbytky nějakých prtínek, tak to se dává tady bokem. Kameny, které se dají používat na stavbu nebo na výzdívky nějaký suché zdí, tak to jsou tady ty. A pak je tady samozřejmě spousta kamenů. Třeba tady vidím krásný kamen. Tady to jsou takový ty zbytky ty žíly, které ty holinci tady vlastně zanechávali a občas se v tom dá najít celkem zajímavý kus materiálu. Já nejsem teda mineral, geolog, ale tady pak je občas vidět nějaký matrač. A jdeme tady do té šachtice. No a k těm koleníčkám. To pak bývá, až tím tady potom takhle čapat nebude, protože to bude krásně zalitý v betonu a nebude to vidět. Akorát ty kolejíčky teda budou vidět. Tak, tady jsme v místě. Teď bych teda rád tomu něco tak, nevím, jestli to kamera pobere, ale tady u stropu. Tady je taková tmavá čára odsaď dolů a tady nahoře je taková ta okrová část. Je to dobře vidět. Tak. Když jsme sem přišli někdy v roce 2015, tak ta štola, tady, kde se nacházíme a kde chodíme, tak byla podsaď zasypaná. Jo, tady jsme se plazili u stropů, jenom v tom prostoru, tady v tom, jo, tady to všechno, to, co je dolů, tady vlastně od té mojí ruky, tady všechno bylo zasypané. Tady ta chodbička, jenom tady těch 8 metrů, to se kopalo měsíc, tady veškerý materiál se vyváděl ven, s tím, že tam byl kolega, tak nad ním, když se podívá nahoru a zahouká tam, tak uslyší krásnou ozvěnu. Zkus tam zahoučet nějak, jestli to bude slyšet. Nahoru do komína jenom. Tam nad ním je vysoká šachtice. Tak, a tam teď probíhají vlastně práce, tam se musí dělat lezní oddělení a vlastně návštěvníci tudy budou vstupovat vlastně do té větší části tého rudního komplexu, kde jsou krásné velké chodby, ty jsou tady nad náma, 17 metrů nad náma. A tam se bude chodit po schodišti, vlastně, který se teď buduje vlastně tady v té části, kde kolega. Tam si nicméně můžeme podívat, ono tam je vidět nahoru, jsou tam nějaký světla daný. Akorát bacha je tam trošičku vody. Tady máme na památku, já jsem se zmínil v roce 2014, nebo tak nějak, tady máme vlastně jo, Johana Šach, to je tady kolega,
Jo, takže ta byla obnovena v letech 2015 až 2022. Upozorňuji, 17 metrů vysoká šachta, rozměru 3x1,5 metru, byla kompletně zasypaná. Sadku prdům byla zasypaná, to se všechno muselo vytěžit. Štula Liebefrauen, milá paní, to je tajta, je obnovena 2018 až 2022, letos. Takže tady se vlastně poměr ve starý vodní rámě, kdyby řekla voda na vodní kolo, ty vody tady strašně moc, tam tady má velký tlak. A mimo jiný, proč tady máme krásný tajemství ve štole, který návštěvníci chtějí vidět, tak vám to teď povím. No a zbytek vlastně, zbytek si pak návštěvníci poví, poslechnu vlastně znova až při těch prohlídkách, které tady budou, no, opravdu stojí na to. Taky rádi poslechneme ještě jednou zde.